Zdravím vás, nového dát tentokrát bude druhý díl z Kingdoms of Amalur Reckoning. Tohle video natáčím víceméně hnedka po tom předchozím, takže ještě nevím, jaký jsou ohlasy na tom minulém videu, každopádně to se dozvím až tady potom. Každopádně, my jsme tady před tím městem, teď nevím, jak se jmenuje, Gorhard. No, to jsem si vlastně uvědomil, že jsem vám tuhle mapu ještě neukázal. Chceme, když zmáčkneme M-ko, tak nám to ukáže takovouhle lokální mapu. Vlastně té lokace, v který zrovna jsme, a když tady my tady dáme mapa světa, tak nám to ukáže mapu světa. Jak vidíte, tak jsme teprve, máme objevený tady tři věci, nebo dvě, a tady tu třetí, tam se musíme ještě dostat, a pak když na to takhle klikneme, tak můžeme rychle cestovat, tohle nevím. Jo, my jsme tam ještě nevešli, takže ještě ani tohle nemáme objevený. Každopádně temka už se můžeme portnout. Tak, tady můžete vidět, že tady je ta mapka toho DLCčka na rasovy zuby, a to druhý DLCčko nevím, kde přesně je, to je možná tohle. Asi určitě to bude to. Ok, no každopádně to jsem vám ukázal tu mapu, my se teda vydáme tady do toho města, kam máme jít. Tamhle vidím nějakou skrytou česku, takže proto si můžeme zajít, když tak potom. A tady bychom měli najít náš první takový vedlejší quest. No jasný, tak promluvíme se tady s tím týpkem, protože on když má takhle nad hlavou vykřičník, tak to znamená, že pro nás má nějaký quest. She's been beaten to the brink of death. The Fae may be strange, but they certainly don't deserve this. Ok, tak tady je někdo, nějaký týpek skoro mrtvej, takže co se mu stalo? Likely a dagger, although there's no way I can be sure. People simply stood by as she called for help. No one lifted a finger. Can you imagine? It's shameful to treat another in such a way, even if she is a Fae. I don't know whether we possess the knowledge to treat such a wound. Frankly, I don't even know if I could save a mortal with such grievous wounds. Okay, tak je to teda ona. Je to nějaká rasa fej a on neví, jestli to může to uzdravit a potřebuje po nás nějakou věc, takže s radostí ti pomohu. With all the troubles we've suffered in this village, people are weary of adversity. They'd rather just ignore it. I'm going to suggest something a bit untraditional. There's a fae named Eri. She spends her days up on the hill overlooking the village. Seek her wisdom. I would do it, but I am a coward. That's the truth. Perhaps a fae will know how to heal a fae. If not, then we're back where we started. Ok, takže máme jít do nějakého města Eri. On tam nejde, protože se moc bojí prej. A ta typka, co tam leží na zemi, vydává docela zajímavý zvuky, teda musím říct tak. Kde najdu Eri? She spends her days in the precipice overlooking the village. She doesn't think we're aware of her presence, but we most certainly are. Nevím, proč jsem řekl města. Máme jít prostě k nějaký typce, která se jmenuje Eri. Nevím, proč jsem řekl město, ale to je jedno. Prostě máme najít nějakou ženskou jménem Eri. Tak tady si můžeme rovnou vzít ten quest, protože chci udělat nějaký vedlejší. Máme ještě nějakou speciální dodávku. Získal jsem balík. Jo, to je ten balík věcí, který získáme vlastně z těch DLCček. To když zajdeme tady k té česce, otevřeme ji, tak tady vidíte, že tady máme miliardu věcí, který si můžeme a nemusíme vzít, který jsme vlastně dostali z toho, že jo, z těch DLCček, takže to si hnedka vezmeme, protože to nám docela dost ulehčí ten začátek vzlášť, takže dáme zbroj a nasadíme si to hnedka, takže my chceme poškození kritickým zasahem, ne, já nevím, co já si mám nasadit, jestli si mám nasadit tohle na vára, nebo, tohle je na toho, tohle je na asasína, takže to asi bychom si měli nasadit teoreticky, když jsme na luky, ale ono je to docela jedno. Nasadíme si tohle, protože to má vyšší armor, takže to bude jednodušší. Tak, tady už máme i nějaký roucha, to jsem si ani nevšiml. Jsme dostali teda teďka asi tady tohle a to je právě na mága, kdyby jsme měli, každopádně to my nemáme. Tak, nasadíme si, teď nevím, který k tomu patří, tady tyhle sty, ne, tak tyhle, jo, a ještě tohle. Tak, ještě něco, ještě jsme tady dostali nějaký štíty, takže ty si taky můžeme nasadit, třeba tebe. Jsi na obratnost. I když, počkej, jo, tady, aha, on je to tam napsaný, takže to si asi nasadíme tohle, když je to na obratnost, tak nám to třeba bude zvyšovat i nějaký dobrý staty na obratnost. Tak nevím, co jsem tady blbnul, nasadil jsem si věci na sílu, ale to je jedno úplně.
Tak, to je na kouzla, tady na obratnost. Tak, vypadáme jak nějaký lupič, ale to nevadí. Tak, zbraň primární. Vezmeme si teda asi meč, protože ty mám radši než ty dýky. Co je tohle vůbec? Jo, to jsou takovýhle taky dýky v podstatě. Každopádně my si vezmeme tady ten meč, protože jak jsem říkal, meče mám radši. Pak jsme tady dokonce dostali i obouručku první. Dostali jsme tady kladívko, taky docela nice. Dostali jsme stavku, taky docela nice. Čakramy, ok, ty se dají myslím házet, ale ty jsou na co? Ty jsou... Ono to není určený, jakože přímo na jakou... No, teď mi to vypadlo, tyjo, na jakou klasu jsou. No, my si vezmeme ten meč, jak jsem říkal, a na sekundární si vezmeme tady tenhle ten look. Ok, tak, trochu máme dobrý, lepší vybavení, než jsme měli. Tak, a my se vydáme teda najít tu Aery. To by měla být někde tady nahoře, když se podíváme. Místní mapa. Vím, že je tam někde na kopci, to si ještě pamatuju z minulého průchodu, když jsem to procházel. Tady se to myslím dá nějak obejít a tam bychom ji někde měli najít, takže na to bychom se mohli vrhnout. Taky můžeme vyzkoušet ty naše nové zbraně. Tady by myslím měly být nějaký animáci určitě. Tak tady nahoře někde by měla být. Tady uvidíme, až tam budeme. Tak tady máme naše první animáky. Pup. Za 27, to není vůbec špatný. Ok, kolik nám dávají? 15 XPček, to je docela nice. Na to, že jsme zabili jednoho enemáka, tak 16 XPček je docela fajný. Tak, mohli bychom vyzkoušet ještě ten meč, ten by měl dávat nějaký jed. Nebo neměl? To bylo na něčem jiným, teď nejsem 100% jistý. Tak, na to se musím dát chvilku pozor, aby mě tady ty vlčáci nezabili. By to chtělo nějaký nový kombíčka, protože používat pořád tady tyhle sty není úplně nejlepší, ale tak když nic jiného není, tak je to lepší jak nic. Ježiš, já neumím rolovat vůbec, tak. Tyhle tak rolní kokos. Tak paráda, tak už tady máme aspoň ty vlky, takže aspoň tak. Tak už jenom jeden. Paráda, ok, tak co tady z vás padlo pěknýho? Jenom many nějaký, ok. Tak, vydáme se teda dál, to by mělo být už tady někde snad. Už jsme docela blízko podle mapy, tam je takový zlatý kolečko, nebo zlatý prstínek, nevím jak tomu chcete říkat. A je nad ním šipka nahoru, což znamená, že vlastně ta postava, nebo ta věc, kterou my hledáme, je výš než co jsme my. A pokud by byla šipka dolů, tak je níž než jsme my, že jo. To je logický snad. Tak, dokonce ten luk dává a jí to. A jedovatý poškození, takže to je docela nice. Tak, tady máme zase tady tenhle kámen, takže ten si můžeme vzít, protože ten nám dá nějaký XPčka navíc. Což se hodí, že jo? Tak, tady by to, jo, tady už je. Takže se s ní dojdem promluvit. From them. Have you come to ask about the Tuatha? I can offer only what I know and hope it will suffice. Ok, takže jsme ji teda našli, ona nám něco pověděla, což je nice. Jedna fej byla zraněna, tak ok, takže jí to řekneme. I witnessed this crime, although I did not recognize the one who perpetrated it. It is often difficult to distinguish one mortal from another. The victim was Illuvia, but I knew her only by name. You must be hoping that I can offer advice, but I cannot. If she is meant for the great cycle, then so be it. However, I would be quite interested to find out whether one of my kind would benefit from one of your mortal remedies. I've always wondered. It will need to be powerful. Your delicate forms are far more sensitive than ours. In fact, it's astounding that you survive as long as you do. Okay. Kde se tenhle tvar získám? Apothecary can provide one. You can always create the potion yourself if you possess the skill. Okay, můžeme si ho vyrobit teda. Což nevím, co úplně, jestli to úplně uděláme, protože my jsme si to, tu alchymii ještě nevylepšovali. Každopádně můžeme to zkusit, protože je to pořád součástí toho questu, takže teoreticky bychom to měli být schopni udělat i bez žádných extra skillů. Tak umře už. Vezmeme na tebe mečík taky na chvilku, ať trochu střídáme ty zbraně. Tak tady si můžeme vzít nějaký ten bonus. Tak a porozlídneme se tady, když už jsme tady.
Jo, nějakou vodu, myslím, že plavat se tu dá, jestli to správně pamatuju, jo, plavat se tu dá, takže pohoda. A nevím, jestli to tady mám prozkoumávat, jestli jsem spíš neměl jít prvně odevzdat ten quest a pak jít teprve prozkoumávat, každopádně vezmem si tady ten shooter a vrátíme se pěkně zpátky. Paráda, ok. Seberem to tady, dej mi těch 60 XPček nebo kolik to dává. Tak, vrátíme se zpátky teda. Nevím, proč to teď napíše titulky, no už jo. Tak, ok. No, tady máme dokonce i nějaký animáky, jakože lidi, což je taky nice, aspoň nějaká variace tam je. Ale ještě hromadu jiných druhů animáků potkáme, hle, to se dokonce umí vyhýbat mým šípům. Ok. Tak na tebe asi budeme muset používat mečí, když chceš. Dal jsem vám pěkně nějaký poison. Ne, fakt, ty vole, jsem dešnul úplně někam jinam, teda to, ne dešnul, ale rolnul. Tak, už jsme museli použít náš první, ten, heal potion, jsem si ani nevšiml, že máme tak málo životů. Což bych asi měl, ale to nevadí vůbec, tak, ale sebe dokonce něco padlo. Březový luk a nějaký lektvar. Teďka ty zbraně asi nebudeme muset nějakou dobu měnit, každopádně určitě pak narazíme na nějaký zbraně, které jsou lepší než ty, co jsme teďka dostali, protože to jsou jenom začátečnícký zbraně. Tak, my teďka asi půjdeme teda vyrobit ten potion, jestli jsem to pochopil správně. Jo, vede nás to do nějaký budovy, tam by měla být ta alchymička. A i obchod tam bude. Jo, tady to by měla prodávat potion, jestli si pamatuju. Why ask questions when you could never understand the answers? It's clear your prowess is not with wit, but with a weapon. If you must know, something of value has been stolen. An alchemical formula that, if released, could cause untold devastation. I see its symptoms everywhere. Only my apprentice, Karth, and I knew of my work on the formula, but he's gone missing as well. I do not deserve such goodwill after what I've engineered. If disaster occurs in Odorath, it will be on my head. I'm not sure where Karth may have gone, but I knew that before he came to me, he found shelter in the ancient chambers of Agnurfar Hall, an Irathi ruin east of Gorhart. Once you've ensured Karth's safety, you must learn what's happened to my formula. When you do, destroy it. It's the only way to keep us safe. He always spoke of his time as a wastrel living in the abandoned halls of Agnurfar Hall, the Irathi ruin. People say it's haunted, but people say many things. Ok, tak můžeme se podívat do obchodu, tady by teda by měla prodávat nějaký ty poušny. Tak a co vlastně teď máme mohli bychom ještě něco prodat teda, protože už máme plný inventář. Takže můžeme prodat tady ty věci, které jsme dostali vlastně minulou epizodu, tam co jsme našli v tom, v té jeskyni. To už je nám docela k ničemu, že jo. Tak a tady můžeme prodat ještě tady tyhle ty blbosti. Protože ty taky už nebudeme potřebovat a poušny si asi zatím nechám všechny. Tak, přemýšlím, jestli nemám prodat i tyhle ty věci, které teď nemám nasazený, ale asi zatím nechám, kdybychom je náhodou chtěli někdy použít. Každopádně to je teda všechno a jak teda teď máme dokončit ten quest s tím, s tou myšlenskou, jak jsme za ním před chvilkou byli. Větší léčivý lektvar. Takže my musíme koupit větší léčivý lektvar teda, jo? Ok, větší léčivý lektvar. Cože? 1200? Tak to budu muset prodat něco, co nepoužívám. Třeba ty čakramy prodám, ty asi těžko budu někdy používat. A tu obouručku asi taky nebudu používat, takže to taky prodám. A teď si koupíme větší léčivý lektvar teda.
Tak a můžeme pokračovat v tom. Teď můžeme jít a dělat ten quest. Tak, vyjdeme tady z toho, z té budovy. Tak, a kam máme jít teď? Já tady, okej. Okay. Okej. A za kým máme zajít? Tady nahoru máme zajít asi, jelikož je tam šipka nahoru. Jo, a tady by měl být, jo. You made it. Just in time too. Give me the potion. It will help, but it's not enough. Someone must go to the Fae and explain what happened here. One small misunderstanding and we'll no longer just be strangers to the Fae. We'll be enemies. Okay. Půjdu domů balát. Proč je ta dívka tak důležitá? Co my můžeme udělat? Třeba se zeptáme, proč je ta dívka tak důležitá. She is a member of the House of Ballads, the legendary court of Fae heroes. They are warriors without equal, with centuries of glory to the names. If one of their own was killed by a mortal, the House of Ballads and its king would bring a fierce vengeance upon us. Gorehard would be a ruin by day's end. Okay. Tak, co tam třeba vydáme, proč ne? You're turning out to be very helpful, my friend. You have my gratitude. I'll see to it that you're honored. Rumor says that the House of Ballads has its headquarters not far from here, in Glendara to the northeast. Try to gain entrance if you can. It's east of here, in the meadows of Yolvin. The Feylands are a wicked place, crawling with creatures so strange you'll assume you're dreaming. Okay. Nevím, co má s očima, jestli jste si všimli, tak je tak vždycky křížil divně. Tak, my tady můžeme vybrat tu truhlu, ale to my dělat nebudem, protože pokud by nás nachytali, tak by tady ponašla celá tahle... Celý tohle město, nebo jen tahle hospoda, teď nevím, jak je to tady udělaný. Každopádně ze začátku bychom na ně neměli vůbec šanci. Každopádně potom je dává ten třeba na jednu ráno, takže potom už to není problém. Každopádně, tady bychom se mohli podívat do dalších obchodů, tady je třeba kovářství, kde si můžete nakupovat zbraně, myslím, jestli si pamatuju. Tak když zajdem tady za ní, tak by měla prodávat nějaký zbraně, a jo. Který my asi potřebovat úplně nebudeme, ale pokud bychom někdy chtěli, batoh, ten se hodí kupovat, většinou takhle právě v obchodech ho můžete koupit a ten vám rozšíří místo v inventáři. Tak, ty bys asi měla prodávat to, ne, ty opravuješ věci, ok. To jsem ani zapomněl, že vlastně věci tady mají durabilitu. Když se podíváme, tak ona by u toho měla být asi napsaná, těžko říct, teď si přesně pamatuju, jak ono to vlastně fungovalo, tak ono je to jenom, počkat, zkusíme dát opravit. Opravy. Jo, můžeme to opravit, ale já nevím, kde to tam je napsaný u toho, já jsem se ani nevšiml. Zbraně, primární. Jo, tamhle, vlevo nahoře, jasný, už to vidím. Ok, tak, až budeme mít někde věci na pokraji křupnutí, tak je můžeme jít opravit za nějaký ten poplatek. Každopádně, my se teda vydáme dál, teď máme jít dát do toho domu Balad, a ten je kde přesně. Když se podíváme na mapu světa, ten je až tady, no tak na to bych se asi zatím vyprl a vrhnul bych se na jiný úkol, protože to je docela daleko. Najdi na ní na učebníka, to ani nevím, kde jsem sebral, jo to jsem sebral vlastně u té prodavačky těch poušnů, jasný. A tady máme jít někam sem, jasný. Ok, takže dáme lokální mapa, jo, pardon, to tady jenom obejdeme a vejdeme tam do nějaký jeskyně, to tak vypadá, každopádně dojdeme tam teda. Tak vidíme, co na cestě tam potkáme, asi nic moc, jelikož je to tak blízko. Vešli jsme do nějakého jiného biomu, to tak vypadá, protože tady je taková mlha. Když nevím, jestli tady v té hře se tomu přesně říká biom, ale pořád tomu budu říkat biom, protože jsme na to zvykli, tak. Jo, ale už jsem nabil osud, každopádně ten teďka používat nebudem, protože tady není zase tolik enemáků, aby jsme to museli používat. A navíc ono se to docela hodí nechávat si to na nějaký bose nebo enemáky s hodně životama. Už jen z toho důvodu, že mají prostě hodně životů, takže jim tím hodně vezmete a i z důvodu toho, že za ně pak dostanete hodně XPček, takže se to hodí nechávat. Ten osud, takže tak. Tak, objevili jsme novou rychlost, teda rychlost, novou, čekat, proč, what the fuck, co to po mě chce, novou lokaci jsem chtěl říct, tyhle nedali mi nějaký rady pořád, tak, ok, vejdeme dovnitř teda, uvidíme, co tam najdeme, máme najít nějakého naniného učebníka, jestli jsem to přečetl správně, můžeme se podívat, ale to jsem nechtěl, co jsem to tam dal, chtěl jsem dát escape, úkoly a máme najít,
Jo, na ně na učebníka, jasný, ok. Já nevím, co máme s ním teda udělat, ale máme ho prostě najít, očividně. Tak. Ok, tenhle quest si možná i trochu pamatuju. Tady ten by po nás pak měl jít, myslím. Ok. Co se s tím vzorcem stalo? Nanny always was a fool. So immersed in her work that she failed to see the deception before her very eyes. The Red Legion has her formula, because I gave it to them. At this very moment, they are moving crates of it eastward towards the city of Rathir, where they will fetch a high price. Poor Nanny. So trusting, so pathetic. Of course she can never learn of my ruse, can she? OK, tak on ukradl ten vzorec teda a dal ho červený armádě, což jsou asi ty týpci, který jsme viděli v první epizodě. Tak a teď tady po nás jdou nějaký banditi. Ty dávají docela velký damage, takže na to si musíme dávat bacha. Každopádně můžeme třeba použít tohle, když už to máme nabitý. Tak proč to nepoužít? A asi meč teda, protože ten bude lepší. A F-ko dáme až na toho většího bose. Nebo minibose teda. Po kom jdeš ty? Tak jsi debil? Hej, co děláš? No, konečně. Tak, už jdeš po správním menemákovi, ty odsasy. Tak, F-ko. Připravím se něco mačkat, mezerník, OK. Nesíl jsem na 100%, nevadí. Tak, 300 XPček plus nějaký XPčka tady z těch a vidíte, už nám to dalo dokonce i level up, což je nice, tak můžeme si něco vylevelovat. Tady vidíte, že i nějaký skilly nám přibydou jen tak, z nějakých questů třeba, takže to se taky hodí. Každopádně já to dám buď to do otvírání zámků, anebo nakupování a prodejů obchodníků, tak asi dám tohle, protože pak myslím dostáváte, co je? Jo, aha, já jsem dal zpět, protože pak myslím dostáváte víc peněz za to, když něco prodáváte a stojí míň věci, když je kupujete. Takže to je nice. Tak hodíme tady další věci do obratnosti. Asi to zase švihnu tady do tohohle. Tak a to je asi všechno. Už jsem tady odemkl dokonce i další skill a ten dělá co teda? Tvoje neuvěřitelná síla dokáže natáhnout tětivu tak, že každý ší pronikne i tou nejsilnější zbrojí. Také zvyšuje velikost tvého toulce. Jeden bod poškození luky, 9% hodnota poškození luky, zvyšuje maximální počet čipů 1. OK, takže dáme jedno takhle a jedno takhle. Tak, OK, takže máme zase o jeden čip víc a měli bychom dokonce natáhnout tětivu i víc, než jsme mohli natáhnout teď. Tak, myslím, že až hitneme nějaký level, nebo až budeme mít dost těch bodů v té obratnosti, tak by se mi tady, jo, až budeme mít 11 bodů v obratnosti, tak se nám odemče další karta do té obratnosti, která přidává větší damage a tak dále. A vidíte, že to dá až do 109, takže máme ještě co dělat. Každopádně. Ale no tak, já jsem zase mačkal escape místo toho. Tak potvrdit, potvrdit. Tak na to si budu muset zvyknout, to si pamatuju, že tohle jsem dělal vždycky i předtím, že jsem to vždycky vyescapoval místo, abych dal potvrdit, takže na to bych si měl začít zase zvykat. Tak, už teda máme nějakých 7 šípů a zkusíme teda natáhnout tu tětivu víc než předtím, nebo jenom, že to prochází prostě líp armorem, to bylo myšlený, těžko říct. Těžko říci. Tak, já si začnu používat ten meč, protože oni se umí těm mým šípům vyhýbat, což je docela nepraktický. Ale no tak, teď jsem chtěl rolnout. Oni útočí docela rychle, takže budu muset i rychle reagovat, pokud to půjde. Tak, nějaký díky, zlťáky a nějaká hovadina tam byla ještě. Tak, a tady máme první ty truhly, v kterých byl to. Jo, znič dodávky se vzorcem, rozbité bedny, 1 z 10. Tady ještě jedna. Počkej, co? Jo, ono jich je tu víc asi těch beren, ale jenom některý jsou správné. Ne, dobrý, už se mi přičetla, tak jo. Tak pohoda. Tak, paráda, ok, to bychom měli. Tady máme zase nějakou hovadinu na tvoření poušnů nebo něčeho. Tak. Počkej, nezapomeň, jo, že jsem nepoužíval manu, nebo jsem nepoužíval kouzla, tak nás to upozorňovalo, že bychom je měli začít používat. Ale my to stejně nějak extra nebudeme využívat, tu magii, takže asi tak. Tak, ok, tady máme nějaký nový enemáky,
Šotek. Ok, šotky tady máme. Takže se o ně rychle postaráme. Máme tu 4 dokonce, to jo, to je docela dost. Jejich moveset už si totálně nepamatuju, ale jako jsou takovýto prcci, tak asi moc velký damage dávat nebudou. No. To jsem si myslel. Paráda, ok, ani se ani moc nevydrží. Na to dokonce něco padlo. Ok, vezmeme všechno, protože proč ne? Tak, tady máme ještě nějaký věci, hele, tady máme dokonce i nějaký díky, ale to my se tak využívat asi moc nebudeme. Matný úlomek síly, ok. Co pěknýho máme tady ještě? Další nějaký díky a hovadiny na tvoření poušnu. Ok, jdeme se dál a najdeme nějaký další ty bedny teda. Tak, jednu bednu jsme přeskočili, nebo co? Co to bylo tady to, místní mapa? Aha, oni jsou nějaký asi aj venku ještě potom, ok. A myslím, že ta epizoda akorát vyjde na to, až dokončíme tady tuhle ten quest, tak to pak můžeme ukončit. Těch epizod asi bude hodně, protože my těch questů moc v jedné epizodě nestihneme, takže to bude docela dlouhý, bych řekl, ale uvidíme, jak dlouho to stihneme. A ono potom, až se dostaneme někam trochu dál ve hře, tak to bude hlavně v ochození pořád. Ty ale přestaň se mi vyhýbat těm šípům, je to fakt otravný. No, my se taky můžeme vyhnout. Pup. A ještě to přežil, jo, hajzle. Tak. Ok, tady nic není teda asi, ok. Ok. A tady už nic není, ok, tak se vydáme dál teda. Tak a tady by měly být už nějaký ty bedny dole. Pod náma, takže tam sejít, ne, nemůžem tam sejít, ok, tak mi to bude muset obejít jak retardí. Dobře. Tak to teda obejdeme, když musíme. Ok, tak teď se tady vypořádáme tady s těma týpkama. Bandita rudé legie. Aj, on je ještě tamhle vzadu jeden s lukem, toho jsem si předtím ani nevšiml. Ty jo, to je docela otravná, ti povím. Dali jsme dokonce kritik, aj. Ten moc často nedáváme, nebo jsem si ho nevšiml teda, že bychom ho nějak extra často dávali. Tak tady máme další bednu. A tady máme dokonce i... Máme 10% šanci na to, že to dáme násilím, anebo to můžeme zkusit vypáčit. Já si teď přesně nepamatuju, jak ono to funguje. To na to, že je to snadný, tak to docela serem. Takhle už to vypadá v pohodě. No, dostali jsme velkou hovno teda. Tak tady si můžeme vzít další kámen. Za 8, ale my jsme ho sebrali, aha, ok. Seber ho, tak za 88, ok, to už je lepší. Tak už máme 4 z 10. Tak, vyjdeme ven a tam by teda měly být ještě někde nějaký čestky. Nebo ty bedny teda. Tady máme ještě truhlu. Nějakým mečíkem, ok. Tak my tady si skočíme a mělo by to být, jo, tamhle někde vzadu až. Takže tam dojdem. No tady máme vlky nějaký, ok. Ale no tak, když jsem mě ani nedotkl. Když zkusíme vyblokovat schválně. Můžeme vyblokovat, paráda. To asi taky jedna z dobrých taktik proti těm vlkům, protože oni do vás prostě naběhnou a můžete je úplně v pohodě vykrýt. Takže to je taky nice. Tak, my si dojdeme pro ty bedny teda. Hele, tady máme medvídka dokonce. Tak na tebe půjdu pěkně z dálky, protože ty seš pomalej. Takže na lučík je to akorát. Paráda, ok, už máme zase nabitej osud. Kladívko z něho padlo, ok, to asi jaký úplně využíval nebudem, no, ale ok. Tak, alrighty den. Víte co, já si zkusím schválně nasadit ty díky, ať taky trochu to, měním ty zbraně a navíc ty díky jsou na obratnost, takže... Ale já jsem to nechtěl dát do toho, do sekundární. Já to chci dát do primární, tady. Tak, já to nemůžu dát do primární, cože?
Ne, tady je nahoře, jsem to kráknil. Buď dáme ten vítr, ten dává 13 a tohle dává 10. A jaký je v tom jakože rozdíl? Jaký je v tom rozdíl, by mě ještě zajímalo. 8 fyzického poškození, 5 fyzického poškození. To dává menší damage, ale to pomalejší. Teda pomalejší. Dávat menší damage, no celkově to prostě dává menší damage. Nevím, prostě jsem chtěl říct, že je to pomalejší. Zkusím tohle použít, protože to jsem snad nikdy nepoužíval. OK, to vypadá docela zajímavé. Feyblady, nebo jak oni se jmenujou. Primární. Jo, Feybrity, přeleženě. Tak, anebo tady tyhle ty díky, které vypadají docela cool. A můžeme teda vyzkoušet, jak taky budou fungovat. Možná si necháme ty Feyblady, protože ty jsem ještě nepoužíval nikdy nějak extra, takže aspoň je vyzkouším teď a navíc na těch zádech vypadají fakt luxusně. Takže si je necháme, protože proč ne? Tak, tady máme dalšího banditu, takže na něm to vyzkoušíme. Jo, aha, ono to dává takovej hodně rychlej damage, no. To jo, o tu poslední pecku to dá docela dobrou. OK, a má to taky nějaký kombíčko? Ne, na tomhle ještě žádný kombíčko nemáme. Ale to jsem nechtěl. No, já si asi nasadím ty díky. Já vím, že jsem nerozhodnej, ale chtěl jsem to zkusit aspoň. Tak, OK, máme ty díčky teda. Ty vypadají taky docela dobře, jak sekáčky na maso vypadají, ty jaký červený. Tak, OK. Tady máme nějaký další tady ty prcky. Nevím, co je lepší, no. Ani jedna nedává nějak extra velký damage. Takže ono si moc nevyberem. Tak, OK. Tak, už se tam blížíme. Tak, tady už by měly být nějaký. Vězem o jestli se zvyšuje a i vlastně dálka, na kterou vy můžete střílet, když máte lepší luk. To by mě docela zajímalo. A nebo když si vylepšíte obratnost, tak jestli vám to zvýší i vzdálenost, na kterou můžete střílet. Nebo tam na to bude možná skill speciální, já nevím, no. No, už si to fakt nepamatuju. A navíc na obratnost jsem to, myslím, snad ani nikdy nedohrál. Jenom na sílu a na magii jsem to dohrál. Jak už umři. Parád, to za 140, wow, OK. Tak, tady máme další bedničku pěkně a ještě je tu, jo, tady ještě jedna. Tu taky rozbijeme a ještě tady dole by měla být teda. Jo, tamhle, OK, tak tu taky rozbijeme a pak nám zbývají už jenom tři teda. Tak, tady s tou si ani nebudu prát, ona se očividně prát ani nechce. No, tak už jo, no smůla, už jsem utek. Tak, vrhneme se semka teda. Tady máme item, ono když to takhle žbluňká, nebo je tam takovéhle to kolečko, tak to znamená, že je tam nějaký item pod vodou. Tak a tady máme dokonce i minibosíka, ale na toho tu obratnost, teda obratnost, ten osud používat nebudu, protože my ho tady můžeme jen takhle pěkně hodit do rohu a jenom do něj sekat těma díkama, tak jo, už jsem selko, že z něho nic nepadlo. Padlo z nějaká díka, OK, nějaký artefakt, nebo nevím, to asi zbraň nebyla. Tak. Prisma stínu, ta je myslím docela drahá, když ji prodáte, teď si nejsem jistý. Ale myslím, že jo. Tak, ještě dvě a máme to z krku. Tak, tady máme česku dokonce. Velmi snadná, tak podívejte, že mi to zase rupne. No jasně. Tak, OK, na podruhý paráda. Pevná kápě, OK, to je na manu, takže to nás nějak extra nezajímá. Tak, a ještě jedna nám chybí, jo, ta je tamhle, ale. Pup. Tak, čau chlapí. OK, paráda, to bychom měli postaráno tady o ty a teď se teda vrátíme rychle do toho města. A já už to ukončím, protože už máme zase přes 30 minut. A já to nechci stříhat, protože tahle hra není úplně dělaná na to, abych to prostříhával. Možná pak, až budem cestovat nějaký hodně, hodně dlouhý vzdálenosti, nebo třeba umřu a chci to projít znova, tak to asi střihnu, jako to jo, ale když to budem procházet takhle, tak je to podle mě zbytečný stříhat. Protože procházíme lokacemi, kde jsme třeba ještě nebyli, takže to aspoň uvidíte, tak. Jo, tady musím na hlavní cestu doleva, OK. Tady je to, na seskočení, takže. A vidíte, že je tu AI vlastně, že to střídá den a noc, což je taky docela nice, že není pořád stejný čas.
takže můžete tu mapu procházet jak v dne, tak v noci, takže po každý to bude trošku jiný. Nevím, jestli se spawnujou pak jiný animáci, ale to myslím, že ne, že zas tak promakaný to není. Tak, už tam skoro jsme, a nevím, jestli to už je konec questu, anebo ještě, jestli se to nějak nerozšíří. No, snad už to bude konec, protože nějaký quest splněný by se docela hodil. Tak se okaž, co nám k tomu řekneš pěknýho. You may think you understand the impact of this act, but you truly do not. You are a friend to this village and to me, Nani Hanri. Take this. It is not much, but it gives you an idea of my gratitude. Okay, no, 260 lektvary, 260 zlata a nějaký lektvary na zdraví. Okay, to je nice. To beru. Ok, takže to bychom teda měli tohle. V příští epizodě se teda asi podíváme na ten quest, co nám dal ten týpek, jak se máme jít podívat do toho, abych si měl najít zkratku na questy, protože mě to docela tohle na tohle, co dělá péčko. To je tohle, zetko, účko, ječko, káčko, nevím, whatever. Tak, dáme prostě úkoly. Tak a máme tady ještě to stavění mostu, kde my si máme promluv si s hercem a Voldem, ok. Okay. A to se teda máme vydat, to je tady někde dál. A nebo si můžeme udělat jeden hlavní kvěc, protože to je blíž vlastně, že jo, takže. A navíc se s toho určitě najdeme taky nějaký vedlejšák ještě. No, každopádně tohle by bylo teda všechno pro tohle video, já moc doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like, pokud ne, dejte dislike. A pokud jste mi nezapomeňte dát odběrat, taky se zapnout notifikace, ať vám neteče žádný můj příští upload. Každopádně já jsem nekrát doufám, že se mi u dalšího videa. Čau.